stanice Praha-Vršovice. Osobní vlak číslo 2007 společnosti České dráhy ze směru Praha hlavní nádraží přijel k nástupišti číslo 3, kolej 5. Vlak dále pokračuje ve směru Vrané nad Vltavou a Dobříš. Pravidelný odjezd 8 hodin 0 minut. Osobní vlak číslo 9004 společnost České dráhy linky F8 ze směru Čerčany přijede k nástupišti číslo 3, kolej 7. Vlak dále pokračuje ve směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 8 hodin 1 minuta.